A já pevně věřím, že navýšení počtu zaměstnanců na úřadech práce pomůže k tomu, aby stát začal realizovat mnohem aktivnější kontrolní činnost a abychom tomu zneužívání zabránili a také v tomto ušetřili určité finanční prostředky. Dovolte mi, abych zmínil pár věcí, které si myslím, že se povedly rezortu Ministerstva práce a pak ještě několik témat pro aktivní činnost v příštích měsících. Za prvé, to, co chci uvítat, je, že se Ministerstvo práce a sociálních věcí začalo chovat jinak k našim seniorům. Vítám to, že paní ministryni se podařilo prosadit změnu systému valorizací penzí, to znamená, ta věc je již schválena a podařilo se také prosadit valorizaci důchodů v příštím roce, která bude o něco vyšší, než je očekávaná míra inflace, tak abychom důchodcům byli schopni alespoň částečně kompenzovat peníze, které jim nebyly vyplaceny v letošní extrémně nízké a řekl bych ostudně nízké valorizaci penzí. Čili ta změna přístupu k seniorům je, myslím, viditelná právě v té oblasti změny zákona o důchodovém pojištění. Jsem také rád, že se podařilo prosadit, a ten zákon prošel už prvním čtením na schůzi Poslanecké sněmovny, výplatu porodného i na druhé dítě ve výši 10 000 korun. A je také dobře, že se o něco rozšířil okruh rodin, které budou mít nově na porodné na první a druhé dítě nárok z 2,4 násobku životního minima na 2,7 násobek životního minima. Další věc, která je, myslím, důležitá z pohledu fungování Ministerstva práce a sociálních věcí, a na kterou je nutno se zaměřit, je fungování informačních systémů. V době, kdy byla sociální demokracie v opozici, tak jsme kritizovali způsob, jakým organizoval pan ministr Drábek, bývalý ministr výběrová řízení tady na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Pak ty záležitosti začala řešit policie, dnes už to řeší i soudy. A myslím si, že je velmi důležité, aby paní ministryně garantovala absolutně odlišný přístup k oblasti informačních systémů, jasný, transparentní postup, který bude mít na zřeteli zájem státu a fungování institucí a fungování informačních systémů, které má Ministerstvo práce zajišťovat.